Nespočet roků, prošlo snad 1000, snad milion kroků, hostů a tváří usměvavých a svěšených ramen a pohledů zlých. Věšáků dveří se nesčetněkrát utrh pod tíhou všech kabátů sak. Panty i brách už jsou tenké jak dech posledního hosta, který zůstal na schodech. Postávám na druhé straně dveří, promotér vlastní bez naděje. Zapřený oláhem jsem naivně spatřil rozlícené moře a ztratil Hemingway. Všechny jsem zdravil, mnohým se klaněl, podával ruce i pohledu stranil. 100 obětí z lásky, 100 falešných gest, 1000 nadějí z právě začatých cest. 100 rozloučení, smíchu i slzách a nedočkavosti. Kdo překročí práh, čím jsem byl jist, viděl, proč tu tak stojí.